Yeah. Moolies, race. Moolies, race. Moolies, race. Moolies, race. Moolies, race. Yeah. Moolies, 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 moolies. Já tady ještě teda otevřu dáreček, který mi poslal Mikey a Taklin. Vůbec nevím, co to je. Je to tak krásně zabalený. Co si Mikey pro mě připravil. Tak. Zabalený je to krásně teda. United Cards Collection. No. Mikey. Máš i takový krásný samolepky a pečetě. To je škoda úplně ničit. A je. Já už to vidím. No, tak Mikey, děkuju moc. To je fakt nádhera. Beďo. Super, děkuju. To je nádherný. Tak to jsi mi udělal velkou radost. Moc ti za to děkuju, Mikey. Tohle si fakt vystavím. Nádhera. Děkuju. Když jsi viděl, tak mám i husí kůži. Fakt super, Mikey. Děkuju moc.